Tak díky, Bory, za slovo. Doufám, že mě je slyšet. A jdeme na to, jdeme na praktickou ukázku. Tak já začnu tím, že budu sdílet svou obrazovku. Tak jenom poprosím, Bory, vypni, prosím, sdílení od tebe. Paráda, teď byste měli vidět už teda obrazovku, kterou sdílím. První věc, kterou bych chtěl udělat je, často nevíme, nebo máme komentáře od vás v rámci webinářů, že chcete vidět v českém jazyce to rozhraní, tak já si teď přepnu do češtiny, ale rovnou bych vás poprosil, jestli byste napsali v rámci jakého malého průzkumu do komentářů webináře, jestli vám víc vyhovuje anglický, takže třeba EN, anebo český, CZ, případně jiný jazyk toho rozhraní, aby jsme věděli pro příště. Nicméně vzhledem minulým komentářům já to teda aktuálně přepnu, aspoň uvidíte, jak jednoduchý to je. Přepneme teda do češtiny jazyk toho zobrazení, toho na zařízení, na kterém jsem připojený, a budeme pokračovat. Boris vám teda ukázal v rámci prezentace nějaké možnosti zvýšení zabezpečení na zařízení. Já bych se teda chtěl teď podívat na ně konkrétně. Boris už je vysvětlil, jaký vlastně možnosti vůbec jsou, a já vám teď ukážu, jak se prakticky vyrábí. Tak první naprosto esenciální možností je Security Advisor. Security Advisor, jak vidíte v menu aplikací zde, je aplikace, která je nainstalovaná na všech Synology zařízeních, ať už je to NAS nebo třeba router. A v případě, že ho poprvé spustíte nebo aktivujete, tak si můžete vlastně vybrat, jakým uživatelem se cítíte být. A automaticky vám to předvolí nějaký kontrolní seznam, na základě kterého to porovnává to nastavení systému, které na tom zařízení právě je. Případně tenhle ten seznam té kontroly těch jednotlivých parametrů lze poté upravovat. My si vybereme pro práci a podnikání a dám spustit. Ta aplikace Security Advisor v tuhle tu chvíli prohledá vlastně nastavení systému a ukáže mi, jak na tom jsem. V tomhle tom případě ten systém se nachází v nějakým výchozím stavu, to znamená, že určitě zde budou nalezeny nějaké možnosti, které bychom měli změnit, a potom si postupně projdeme jednotlivé z nich, které bychom změnili. Každopádně k tomu Security Advisor jako takovému vy v podstatě nastavíte nějaký profil toho na základě profil těch kontrol, na základě kterých vám ten Security Advisor zkontroluje to zařízení. A tuhle tu kontrolu je potom možné naplánovat v rámci nějakého rozvrhu a nechat si posílat e-mailem nebo jiným kanálem upozornění o výsledku té kontroly, abyste věděli, zda se stále nacházíte právě v nějaké fázi bezpečného nastavení. Když se podíváme na ty jednotlivé kategorie, tak vidíte, že první je malware. V systému podle téhle detekce žádný malware nalezený nebyl. A hnedka v druhé kategorii systém už je nutné zkontrolovat nějaká nastavení systému. Následně je tady kategorie účet. Je to kategorie, kterou zde už Boris nakousl ohledně té síly vlastně vyžadování bezpečnostního přihlášení do zařízení. Následně jsou zde nějaká síťová nastavení a samozřejmě aktualizace, protože chceme a je doporučováno mít vždy balíčky a systém aktuální. Když se podíváme nebo si rozklikneme hned tu první kategorii, která v sobě skýtá některá nastavení, která nejsou nastavená úplně vhodně, tak vidíte, že potom zde je výpis těch kontrol. Vidím zde, co Security Advisor zkontroloval a vyhodnotil jako v pořádku, a potom tady vidím něco, co úplně v pořádku podle Security Advisor není. Když já se podívám hned na tu první možnost, to podepisování serveru je zakázané, tak já se můžu podívat přes možnost zobrazit na nějaký popis tohoto nastavení, aby jsem ho třeba lépe pochopil. A následně mám teď nějakou doporučenou akci, která mi rovnou ukáže, kde tohleto nastavení mohu změnit. Ve většině těchto rad té kontroly je odkaz, na který já když kliknu, tak mě to rovnou hodí vlastně do kategorie ovládacího panelu, kde bych tohleto nastavení změnil. A zároveň já jako administrátor mám samozřejmě možnost, v případě, že tohleto je nastavení, který já zkrátka vyžaduju na svém zařízení, který spravuju, tak já můžu dát přeskočit a při další kontrole už tohle to nebude vyhodnoceno jako problém, bude to přeskočené a vidíte, že už to odsaď zmizelo.
jedním z těch nastavení nebo doporučení nastavení vidíte, že je tady automatický blok na základě IP adresy, k tomu se ještě dostaneme, ale opět pro tu ukázku, když já si zobrazím, co vlastně tato událost znamená, mám zde nějaký popis té události a zase nějakou doporučenou akci, když kliknu na odkaz, tak mi to opět odnese vlastně do kategorie ovládacího panelu, kde by jsem toto nastavil. Vidíte, že takto velmi jednoduše můžu provést kontrolu systému a následně na základě toho vyhodnocení upravit to nastavení v případě, že chci. V rámci těch výsledků, když se ještě podíváme do další kategorie, vidíte, že tady máme účet. Tady je právě, jsou ta pravidla síly hesla. A potom zde máme síť. Vidíte, že ta kontrola kontroluje ty jednotlivé body i na základě nějaké závažnosti. A vidíte, že právě v síti jsou tady nějaké body, které jsou nebo mají vysokou závažnost podle toho Security Advisoru. Může to být například, že nebyla změněna výchozí hodnota portu SSH k tomu portu nebo k těm jednotlivým věcím, co se týká portu, se ještě dostaneme. No a samozřejmě aktualizace. Vidíte, že mám některé balíčky, které nejsou aktuální a taky mám tady závažnost úplně nejnižší, nicméně se určitě hodí mít nastavená upozornění, ať už e-mailová nebo přes webhook do jakékoliv komunikační aplikace, nebo třeba jenom přes upozornění na plochu DSM nebo do aplikace, kterou mobilu mohu spravovat systém o tom, že je vlastně aplikace systému k dispozici, aby jsem potom provedl aktualizaci. Samozřejmě ty aktualizace, ať už balíčku nebo systému, je také možné nastavit jako automatické. V tom případě potom nemáte kontrolu nad tím, že byste to manuálně prováděli, ale zase můžete klidně spát v uvozovkách v tom smyslu, že když Synology vydá nějakou bezpečnostní opravu toho systému, tak se vám vlastně nainstaluje automaticky. Součástí Security Advisoru je poté ještě analýza přihlášení. Zde žádnou nenormální činnost přihlášení nemáme, protože tohleto je virtuální DSM, v podstatě fouzovka čistý systém, na kterém ještě nic neprobíhalo. Nicméně v rámci té analýzy přihlášení ten systém vyhodnocuje přihlašování do toho systému DSM. A v případě, že dojde k přihlášení z neobvyklé IP adresy nebo oblasti, tak právě vám může přijít upozornění a zde se zaloguje to přihlášení do zařízení. Zaloguje se vám časový údaj, kdy k tomu přihlášení došlo, nebo tomu pokusu o přihlášení, umístění, bude tam IP adresa, podle IP adresy se určí nějaké geoumístění a potom za jakého uživatele k tomuhle přihlášení mělo dojít. No a jak jsem říkal na začátku, tuhletu kontrolu toho Security Advisoru vy jste schopni ten kontrolní seznam definovat. Vidíte, že já už jsem jedno to pravidlo definoval podle sebe, to znamená automaticky používám vlastní a jsem schopen si ten kontrolní seznam přizpůsobit, co povolím a co ne. A zároveň zde můžu nastavit nějaký plán vyhledávání. Vidíte, že automaticky se mi zde nastavila středa s nějakým časem. A tu sestavu těch kontrol já potom ještě můžu ukládat na nějaké místo, v případě si nechat zasílat nějakou sestavu denní nebo měsíční formou e-mailu. Vidíte, že já žádné upozorňování nastavené nemám. Kdybych měl, tak si můžu rovnou povolit měsíční nebo denní sestavu. Tohle to by byl Security Advisor. A můžeme se posunout dál do dalšího kroku, tomu zvýšení zabezpečení zařízení, a to je nastavení oprávnění uživatelů systému DSM. Pomocí toho Security Advisoru my projdeme většinu, pomocí té kontroly, toho kontrolního seznamu, většinu těch nastavení toho systému a některé si potom ty speciální ještě projdeme takto manuálně, to znamená teda teď se dostáváme k nastavení oprávnění těch uživatelů. Minimálně ve zkratce v ovládacím panelu mohu definovat uživatele, případně když budu používat uživatele z domény nebo z LDAPu, tak potom ty uživatele a skupiny řeším v doméně nebo v LDAPu. V rámci uživatelů mám nějaké uživatele, které mám nastavené na tom NASu a v rámci těch uživatelů, které já mám, potom nastavu nějaké oprávnění. Minimálně proto, aby tato informace zde zazněla, já kromě toho, že nastavuji oprávnění těch uživatelů ke sdíleným složkám, tak já potom také nastavuji oprávnění uživatelů používání aplikací. Jak můžete vidět na obrazovce, vlastně většina těch aplikací má ve výchozím stavu povolené používání pro všechny uživatele systému a všechny skupiny systému. Já jsem schopen tohleto nastavení výchozí upravit, anebo ho upravit pro konkrétní uživatele, jak vidíte tady, můžu to povolit nebo odepřít. Případně můžu tohleto povolení
definovat ještě na základě IP adresy, například povolit přihlášení konkrétnímu uživateli jenom z určitého rozsahu IP adres do systému DSM, aby se sem nemohl přihlásit zkrátka každý. Velmi hodná funkce, co se týká nastavení oprávnění uživatelů, je také delegování. Z DSM 7, což je aktuální systém, který na Synology na zařízeních máme, je možné delegovat oprávnění nějakým uživatelům. To znamená například, já mám tady uživatele test, který nemusí být administrátor a zároveň já můžu delegovat správu, administraci nějaké konkrétní funkce. Když se podíváme na to, co já mohu delegovat tomu uživateli, v tomto případě test, tak já mu mohu delegovat určité role. Například správu místních uživatelů a skupin. Může vytvářet, upravovat nebo odstraňovat uživatele. Nebo třeba dobrá funkce, kterou určitě by se mohl delegovat, může být správa systémové služby. To znamená, on může instalovat aplikace, zastavovat je, spouštět. Případně vidíte, že může upravovat práva na sdílených složkách a podobně. Takže je určitě dobré, když chci definovat nějakého uživatele, který bude vyloženě systémový, nebo to bude správce, tak nemusí to být zcela nutně administrátor všeho na tom systému, ale můžu definovat a použiju to slovo, které tady delegovat konkrétní role, které potom ten uživatel může vykonávat. Tohleto je tak zhruba k tomu, že abyste věděli, že je velmi důležité konfigurovat oprávnění pro ty uživatele toho systému DSM. Samozřejmě, ať už používáte doménové uživatele nebo lokální, tak ta důležitost je stejná. A můžeme se podívat na další bod, který zde Boris zmiňoval, a to je konfigurace pravidel pro sílu hesla. Opět půjdeme do ovládacího panelu a podíváme se opět do uživatelů a skupiny. A pod volbou rozšířené vidím, že zde mám možnost nastavení hesla. Definuju tady nějaké praktiky toho, jaké budou vynucovány pro tvorbu hesel pro nové uživatele, nebo můžu to vynutit i pro stávající uživatele. Víte, že já jsem třeba schopen povolit uživatelům, kteří nejsou správci obnovení zapomenutých hesel prostřednictvím e-mailů. To znamená, že ten uživatel se nemůže přihlásit, má definovaný nějaký e-mail v systému a může si to heslo sám resetovat. Tohle je zase nějaká kategorie bezpečnosti nebo úpravy zabezpečení toho zařízení, kterou mohu nebo nemusí mít povolenou. Samozřejmě ty best practices jsou dneska vyloučit nebo vynutit obsahování speciálních znaků v tom hesle, zvýšit minimální délku toho hesla. Můžu určit historii hesla v případě, že mám například tady povolené vypršení platnosti hesla pro nějaké uživatele, tak potom určitě chci to kombinovat i s tou historií hesla, aby ti uživatelé si neměnili heslo na to stále stejné. A samozřejmě můžu také vyloučit slabé heslo. Když vyloučím slabé heslo, tak ten systém automaticky určí, zda to heslo se neschoduje s názvem uživatele, zda není moc krátké a podobně. Takže tohle jsou možnosti, které já mám na to, aby se mohl nějakým způsobem ovlivnit ta hesla, která jsou nastavována pro uživatele v tom mém systému. Zároveň s tímhletím se pojí i další bod, který Boris zmiňoval, a to je to vypršení platnosti toho hesla, které jsem zde již říkal, a je to možnost hned pod nastavením toho hesla jako takového, kde já mohu potom určit nějakou maximální dobu expirace toho hesla ve dnech, případně nějakou minimální platnost toho hesla a také můžu nastavit, kdy se potom budou odesílat e-maily vlastně těm uživatelům v rámci upozornění, že jejich heslo vyprší, v případě, že mám nastavené posílání e-mailů přes upozorňování. Dostávám se k dalšímu bodu a dalším bodem je ta vícefaktorová autentizace. Boris to tady zmiňoval a padly na to otázky i v chatu, tak si to tady ukážeme. Já jsem teď aktuálně přihlášen za uživatele, na kterém já si mohu definovat, je to teda administrátor, a na něm já si můžu definovat přihlašování pomocí nějakého druhého faktoru. Vidíte, že v rámci zabezpečení já mám možnost, aktuálně se hlásím heslem do toho zařízení a já mám možnost se hlásit ještě potom schvalování toho přihlášení. Je to stále jeden faktor toho přihlášení, ale jsem schopen si schválit přihlášení z aplikace Synology Secure Sign-in. V případě této volby já potom z aplikace na telefonu vlastně schvaluji přihlášení toho uživatele.
který ve své podstatě nemusí vůbec zadávat to heslo, ale vždy v rámci toho vlastně login okýnka té možnosti přihlášení má možnost i zadat heslo, anebo mohu použít hardwareový klíč zabezpečení. U toho hardwareového klíče pozor, když ho budete nastavovat, tak je potřeba mít doménu zaregistrovanou na to zařízení, případně alespoň dynamickou DNSku. Nelze používat pro toto ověření Quick Connect. Je to kvůli tomu, že ten Quick Connect ty servery pro ten přístup mění. A v rámci teda toho hardwareho klíče vy můžete ať už použít takový ten USB vlastně Yubi klíč, můžete použít Touch ID na Macu, můžete použít Windows Hello pro to ověření do toho zařízení a podobně. No a potom určitě doporučuji spíše než to jednofázové ověřování se zaměřit na to dvoufázové ověřování, kdy tyhle ty kroky toho přihlášení budete kombinovat. To znamená, že když se přihlašujete za toho uživatele do zařízení, tak zadáte heslo a následně přihlášení schvalujete v aplikaci Secure Sign In. Případně zadáte heslo a následně přihlášení ověřujete OTP kódem. Ten OTP kód můžete mít nastaven jak v aplikaci Synology Secure Sign In, kterou tady zmiňoval Boris. Případně pro ten OTP generátor můžete využít jakoukoliv jinou aplikaci, která tuto funkcionalitu má. Může to být vlastně aplikace od Microsoftu, může to být Google Authenticator, může to být OnePassword aplikace nebo jiný password manager, který dokáže generovat OTP kódy, může to být C2 password a podobně. A samozřejmě tím druhým faktorem opět může být ten hardwareový klíč. To znamená, přihlašuji se, zadám heslo a poté jako druhý faktor použiji hardwareový klíč. To znamená ověření, jak už jsem říkal, Touch ID z MacOSu nebo Windows Hello otiskem nebo PIN kódem, případně můžu použít hardwareový USB klíč. Tak tohle to bychom měli, co se týká těch uživatelských účtů, a posouváme se už dál a teďko se zaměříme na automatický blok a ochranu účtu v systému DSM. Tak já si jenom vypnu mikrofon, napiju se s dovolením. Tak, můžeme pokračovat. A nyní se teda podíváme na možnosti automatické blokace přihlášení k tomu zařízení a na ochranu účtu. Tyto možnosti jsou v florácím panelu zabezpečení a jsou k dispozici u účtu. Se ještě zastavím, protože zde vidíte, že já můžu to dvoufázové ověřování, které jsme si zde teď ukazovali, vynucovat na všechny uživatele nebo administrátory nebo konkrétní skupiny uživatelů. Například můžu mít skupinu uživatelů zaměstnanci a pro ně budu vynucovat vlastně ten druhý faktor toho ověření. A zároveň je zde funkcionalita ochrany účtu, o které chci mluvit. Ta ochrana účtu v podstatě monitoruje přihlášení za jednotlivé uživatelské účty k tomu zařízení a vede si databázi důvěryhodných a nedůvěryhodných klientů k tomu přístupu. Tohle tu databázi já můžu definovat i sám, můžu si vlastně ten seznam udělat. Nicméně ta kontrola v podstatě řeší, kontroluje a monitoruje, případně potom blokuje uživatelské účty podle toho, jak se snaží přihlásit k tomu zařízení. Je to trochu jiná možnost zabezpečení než ta blokace, na kterou se podíváme. Ta automatická blokace řeší to přihlášení podle IP adresy, to znamená z jednoho umístění z jedné IP adresy, ať se budu přihlašovat za více do uživatelských účtů, tak se to bere jako pokus o přihlášení a na základě počtu těch pokusů může dojít k blokaci té IP adresy. Tady je jedno, v podstatě v úvozovkách jedno, z jaké IP adresy nebo lokace dochází k tomu přihlašování za toho uživatele, protože zde ten rozhodující faktor je ten uživatelský účet, který následně může být zablokován. Opět, já jako správce toho zařízení mohu dostat notifikaci, zapíše se to do protokolu, které mohu procházet, protože jak vidíte, ve výchozím nastavení a když povolím tu ochranu účtu, tak ona vyprší po tomhletom případě po 30 minutách. Když se podíváme k té automatické blokaci na základě té IP adresy, tak ta funkce je opět zabezpečení pod možností ochrana a vidíte, že zde já mám možnost povolit automatický blok.
tom automatickém bloku já mohu definovat, kolik pokusů budu tolerovat pro přihlášení k tomu zařízení NAS a během kolika minut. Tady asi může platit moje doporučení první číslo mít co nejnižší a druhé číslo mít co nejvyšší. Může to být například nějak takto. To znamená, že těch pokusů o to přihlášení mohou být 3. Během 900 minut dojde k blokaci té IP adresy. To znamená, že ten útočník, když to bude zkoušet v nějakém intervalu, což samozřejmě bude vždycky zkoušet v nějakém intervalu, to přihlášení k tomu serveru nebude probíhat tím způsobem, který já vám za chvíli ukážu, ale bude to probíhat na bázi nějakého automatizovaného skriptu, který má rozhodně nějaký časový rozvrh, nějaký interval. Proto doporučuji ten interval co nejvíc natáhnout, aby k té blokaci opravdu došlo, aby ta IP adresa z toho bloklistu v podstatě automaticky nepadala. No a samozřejmě i zde já mám možnost odblokovat ten seznam těch povolených nebo zablokovaných IP adres po vypršení nějakých dní. Když se podíváme, já si nastavím 3 pokusy o přihlášení během 900 minut. To vypršení blokování nepotřebuji používat. Tuhle tu možnost aplikuji. A ještě si jenom odbočím. Vidíte, že já tenhle ten seznam, v podstatě je to ten whitelist a blacklist toho zařízení jako takového, mohu definovat předem. Můžu ho třeba i nasazovat přes centrální správu těch NASů. Takže když spravuju třeba 20 nebo desítky, stovky zařízení, tak já jsem schopen na ně nasadit předem dané politiky, rozsahy, IP adres, které jsou povolené a které budu blokovat. Tohle to rozhodně doporučuji najít si na internetu nějaký zdroj seznamu IP adres, které už někdo předem zablokoval, které už běžně jsou hacknuté, jsou to servery, které mají útočníci ve svých rukou a rozesílají třeba spamy a snaží se zaútočit na další servery a už se dostaly tyto IP adresy na nějaké seznamy jiných služeb. Určitě využijte tyhle ty služby a můžete přes možnost importovat seznam IP adres, importovat textový soubor se seznamem těch IP adres a mít jich tady mnohem víc než jenom ty, které zablokujete vy sami používání toho zařízení. Tak nastavili jsme si blokaci, jenom ukážu, jak ta blokace v podstatě probíhá. Tak já tady mám zařízení, který se bude snažit jenom přihlásit přes port SSH do toho zařízení. Ještě se podíváme, zda je otevřený. Ano, je. Vidíte, že v rámci ovládací panel terminál SNMP mám možnost povolit službu Telnet a povolit službu SSH. Tady opět toto zařízení nesplňuje nějaký ty best practice doporučení nastavení. Mám tady výchozí port služby SSH a to je 22. Když útočník bude se snažit zaútočit na moje zařízení, aniž by věděl, že je to Synology na zařízení, bude to síťový server, což rozhodně pozná běžným skenem v síti, tak automaticky vyzkouší port 22 a bude se na něj snažit přihlásit. Velmi hloupě se pokusím demonstrovat to přihlášení. Víte, že já se budu přihlašovat za uživatele root na IP adresu toho serveru, na port 22, je úplně jedno, co zadám za heslo, teď to opravdu zkouším, nemám tady nainstalovaný žádný krakovací nástroj, který by tohleto přihlašování vyzkoušel. Vyzkoušíme to 3x a uvidíme, jestli mě to zablokuje. Víte, že jsem vyzkoušel přihlášení 3x a tady v pravé části, jestli jste si všimli, už došlo k vlastně blokaci té IP adresy. Podíváme se na to, jak vypadá ten protokol a jak vypadá to upozornění. Víte, že automaticky mi sem zde do systému přišlo upozornění, že IP adresa tato byla zablokovaná službou SSH na tomto zařízení. To znamená, že z této IP adresy docházelo k těm pokusům o přihlášení k tomu systému NAS pro službu SSH. Že byla teda ta IP adresa zablokovaná. V případě, že by se měl nastavené upozorňování e-mailem nebo jinou službou, tak mi to přijde klasicky e-mailem nebo zprávou do četovacího systému a podobně, takže o tom můžu opravdu vědět hned. Když se podíváme do protokolů toho systému, o to připojení, tak vidíte, že tady jsem se snažil za toho uživatele root přihlásit k tomu zařízení přes službu SSH, takže tady v centru protokolu i vidím, jakýho uživatele vyzkoušel ten útočník. Když bude zkoušet uživatele ABCDEF, tak tady bude ABCDEF
je to v tom logu viditelné. No a teďko, tato IP adresa je na tom blocklistu, můžeme se o tom přesvědčit. Když se podíváme do zabezpečení a ochrany, kde nastavuje ten automatický blok seznamu blokování, tak vidím, že tady mám zablokovanou tuto IP adresu, že to je soukromá IP adresa, když by to byla veřejná, která je geologicky identifikovatelná, tak tady bude ještě místo Česká republika, Slovensko, Spojené státy, Čína, Rusko a podobně. A zároveň tady vidím čas toho zablokování. Když tomuhle to zablokování dojde náhodou, nechtěl jsem, aby k té blokaci došlo, tak můžu tu IP adresu odebrat a ona z toho seznamu zmizí a už se zase můžu vesele přihlašovat. V případě, že by jsem tady měl nějaký rozsáhlý seznam těch blokací, který chci s někým sdílet, tak stejně jako jsem mluvil o tom importu, tak je možnost ten seznam těch IP adres exportovat a importovat třeba na jiném zařízení. Tak to by byl automatický blok a ochrana účtu a teď se posuneme dál. Boris mluvil o povolení připojení HTTPS, což znamená, aby to připojení k tomu NASu bylo šifrované. Většina těch možností, které zde probíráme, vlastně vychází z toho, že ten NAS se spravuje přes ten webový prohlížeč. Tohle to se samozřejmě týká i dalších služeb, ke kterým se dostaneme v druhém kroku. Nicméně k tomu NASu já se přihlašuju přes nějaký port systému DSM, přes přihlašovací portál a vidíte, že mám tady nějaké výchozí porty. O tom se dneska taky ještě budeme bavit. Nicméně ten výchozí port je nějaký pro službu HTTP a pro službu HTTPS a určitě je doporučeno, doporučí vám to i Security Advisor, mít povolené přesměrování z toho nešifrovaného portu na ten šifrovaný. Tohleto sebou nese samozřejmě jeden neduch a to v případě, že já se budu hlásit přes lokální IP adresu, tak na mě bude vyskakovat upozornění, že ten certifikát není důvěryhodný. Takže určitě doporučuji používat doménové jméno, na které si mohu vystavit certifikát, případně používat službu Quick Connect. Je to úplně nejjednodušší cesta na připojení skrze externí přístup k zařízení Synology NAS. Nově nebo aktuálně už Quick Connect umí i doménové názvy v lokální síti, to znamená, že ten název je v lokální síti, nejdete přes internet tomu zařízení, ale používáte lesson type certifikát, to znamená, nevyskakuje na vás ani v lokální síti připojení k tomu NASu jako nedůvěryhodné. Dalším bodem bylo připojení na FTP službu, opět nepoužívat FTP, ale FTPS, analogicky jako u toho webového přístupu. Když bychom se na to podívali v rámci souborových služeb, já mám možnost používat vlastně file transfer protokol pro transfer jakýkoliv souborů z toho NASu. Vidíte, že já, když to povolím, tak ve výchozím stavu FTP je povolená bez toho SK, bez šifrování. Určitě doporučuji šifrovat to připojení. Opět zase mohu zvolit nějaký vhodný certifikát, případně používat službu SFTP, což je služba potom přenosu souborů založená na SSH, která je šifrovaná ve výchozím stavu. Dalším bodem bylo povolení nebo otevření těch veřejných portů pouze pro potřebné služby na tom NASu. Když používáte připojení k tomu NASu přes Quick Connect, tak Quick Connect automaticky otvírá nějaké vysoké porty, případně vy můžete směrovat nějaké porty na ty služby jako takové. Když se na to podíváme, tak v externím přístupu k tomu NASu vidíte, že já tady mám nějaký Quick Connect, který používám k tomu zařízení. Můžu používat nějakou tu dynamickou DNS adresu, už jsem zde zmiňoval, a zároveň tady vidím nějakou konfiguraci toho zařízení. V případě, že já bych zde měl nějakou službu, kterou chci konfigurovat v přístupu zvenku, tak mi rovnou napoví vlastně pravidla pro přesměrování portů. Vidíte, že v tomto aktuálním případě ten místní Quick Connect se směruje přes nějaký vysoký port na tom směrovači, za kterým mám toto zařízení, protože to podporuje. To doporučení v podstatě zní, nebo znamená hlavně to, abyste si udržovali přehled o službách, které provozujete na tom zařízení a o tom, jaké používají porty a zda jsou povolené z internetu. Je na to ještě jeden fígl v rámci DSM a to je informační centrum a potom služba. V rámci ovládacího panelu informační centrum, služba, já se můžu podívat na všechny služby, které na tom NASu mám. Vidíte, že tady mám nějaké interní služby,
kterých se nezbavím, které na tom zařízení jsou. A potom zde mám nějaké balíčky, které jsou spojovány nebo spojeny s balíčkem, který jsem tam nainstaloval. Vidíte, že zde mám nějaký místní port. To znamená, že já vidím, na jakém portu ta služba funguje. Potom úplně vpravo vidím, zda je povolená prostřednictvím brány firewall. Já tady firewall nastavený na tom NASu teď nemám, to znamená, že mám tady povoleno, ale byl by jsem schopen ještě lokálně tohleto, vlastně tenhle ten port zakázat. Víte, že když na to najedu, tak zde vidím všechny rozhraní, které ten NAS má. To znamená, kdyby jsem zde měl 4 LAN porty a neměl je spojené do jednoho bondu, tak zde bych viděl všechny 4 a viděl bych na jakém tom rozhraní to, ta služba povolená je a na kterém ne. Případně zde potom vidíte ten port toho směrovače, když to ten směrovač umožňuje a nakonfigurujete to přes ten externí přístup a konfiguraci směrovače. Tak, dostáváme se dál a to je teda ta ochrana denial of service, ta ochrana toho proti DDoS útoku. Když se dopodíváme zase zpátky, už jsme tady byli ovládací panel zabezpečení ochrana, tak vidíte, že tady je možnost mít povolenou ochranu proti DDoS útokům. Tady jenom pozor, lze to povolit pouze pro jedno rozhraní, které v tom systému máte. A pro něj teda, když to povolím, tak automaticky ten systém v případě nějaké záplavy paketů vyhodnotí, že dochází k přehlcení toho systému, že by to již dál nezvládl a došlo by k výpadku té služby, tak tohleto spojení začne zakazovat. Navíc mám tady jednu věc, o které Boris nemluvil. A to je ochrana, nebo rozšířená nějaká ochrana. Je to v kartě vlastně rozšířené zabezpečení ovládací panel. Jsou zde, nebo je zde několik nastavení, které vlastně ovlivňují kompletně zabezpečení toho zařízení, které můžete povolit. Jedna věc je komprimace HTTP. V případě, že budete komprimovat HTTP, tak můžete uspořit šířku pásma. Skvělé. V případě této komprimace vy potom můžete vlastně využít toho, že se může zrychlit přenos mezi tím zařízením a tím webovým prohlížečem. Další možnost je úroveň profilu, vyloženě úroveň šifrovacího profilu, jaké šifrovací sady budou použity pro jednotlivé služby na tom zařízení. V výchozím stavu je zde nastavená středně pokročilá kompatibilita. Vy můžete tohleto v podstatě snížit, aby ten NAS byl kompatibilní třeba i s nějakým starým serverem, který bude mít starší šifrovací sady a budete se potřebovat připojovat z toho serveru na zařízení DSM, anebo obráceně. Mít moderní kompatibilitu a budete potom podporovat jenom zařízení s modernějšími, s novějšími šifrovacími sadami. To rozhodnutí je na vás. A potom je tady jedna vlastně možnost, o které se tak často nemluví, a to je vlastně zranitelnost spektrem Meltdown, teda konkrétně ochrana proti té zranitelnosti. Ve své podstatě jenom ve zkratce je to již nějakou dobu, kdy se objevilo, že v procesorech snad všech výrobců je určitá zranitelnost ve výpočtech, která umožňuje vlastně proniknutí do toho systému. Když jsem to velmi zkrátil, tak existuje nějaká ochrana těch systémů, v podstatě patch, který můžete aplikovat na ten systém a chránit se proti této zranitelnosti, ale nese sebou jeden mínus a to je, že to má dopad na výkon. Ten dopad na výkon může být něco od 5 do 30%, záleží na tom, jak to zařízení je výkonné, jaký tam je procesor. To znamená, že teda potom nemůžete využívat plný výkon toho zařízení, nicméně můžete být chráněni i proti této zranitelnosti Spectre a Meltdown. A teďko podle bodů, které zde mám, bychom se měli dostat k poslední možnosti, kterou zde Boris prezentoval, a to jsou výchozí porty pro správu toho zařízení. Opět velmi důležité nastavení, které vás bude chtít změnit i Security Advisor. Když se vrátím do toho přihlašovacího portálu, kde jsme již byli, tak vidíte, že mám ty webové služby toho systému DSM, případně jiné, mají nějaké porty ve výchozím nastavení. To znamená, že útočník, když bude chtít zaútočit na zařízení Synology NAS, tak ví předem a ověří si to, než to udělá, že to zařízení bude pravděpodobně používat tyhle ty porty. Když by jsem si tady jenom odskočil podívat se na to, vidíte, že já mám povolenou ty výchozí porty. To znamená, že když někdo se začne pokoušet přihlašovat do mého systému a podobně, tak si nejprve zkontroluje. Za ty porty já mám otevřené, jenom velmi jednoduše se podíváme, zda ty porty opravdu
komunikují přes síť a vidíte, že ano, mám opravdu povolené ty výchozí porty. To znamená, že automaticky útočník ví, že používám Synology a že se přes ty výchozí porty ke mně dostane. Já jsem schopen ty porty pro ty služby změnit na nějakou jinou hodnotu, na nějakou vyšší hodnotu a tím alespoň trochu snížit to riziko už v úvodu nějakého začátku, protože samozřejmě, když někdo bude útočit plošně, tak si vždycky vybere to zařízení, které je jednodušeji dostupné, než to, které je hůře dostupné. Ty výchozí porty neplatí jenom pro ten systém DSM, pro tu webovou službu toho přístupu a správy, ale i pro aplikace, které používáte. Například, když se podívám na FileStation, tak vidíte, že FileStation má nějaký výchozí port té služby. Vidíte, že tady na mě svítí vlastně zašedlý. A já, když by jsem ten port chtěl povolit, tak určitě doporučuji použít jiný port té služby jako takové. Netýká se to jenom FileStation, týká se to třeba i Synology Drive a dalších služeb. Vidíte, že existuje nějaký port, na kterém ta služba běží, který je výchozí. A útočník ze znalostí toho systému Synology, když bude chtít zaútočit, tak určitě tuto informaci bude mít. Tak proč mu to alespoň trochu nestížit. Tady se dostáváme na konec toho, co Boris prezentoval, co jsem chtěl ukázat. A já mám tady ještě jeden takový bonus, jak bych to řekl, asi bonus. Možná jste si všimli, že to zařízení, na kterým já jsem teď aktuálně přihlášený, má přídomek beta. Mám tady tam nainstalovanou betu systému DSM 7.2. Tady bych sem chtěl jenom uvést, že v případě, že chcete otestovat ten systém i vy, tak tu možnost máte. Již nějakou dobu ta verze je dostupná. Aktuálně už je ke stažení release candidate, to znamená poslední verze snad, úplně poslední verze před spuštěním oficiální verze. Takže určitě to můžete vyzkoušet. Doporučuji, v případě, že to chcete testovat, tak to testovat ideálně v virtuálním prostředí nebo na neprodukčním zařízení. Každopádně tato nová verze sebou nese spoustu zajímavých nových funkcí. Když bych se jenom měl podívat na výčet těch funkcí, tak jakmile půjdete na web Synology, vidíte, že hned na druhé kartě tady mám DSM 7.2, tady si o to můžete přečíst, co všechno tato nová verze by měla nabízet za funkcionality. A já bych zde chtěl mluvit jenom o jedné, jelikož mi přijde, že tato asi nejvíc rezonovala mezi lidmi nebo komentáři, které jsem četl již nějakou dobu. A když jsme se bavili o zabezpečení nebo právě třeba ransomwareu, který zde Boris zmiňoval jako hrozbě, tak může vlastně pomoct. Nově v rámci NASu máte možnost vytvářet sdílené složky takzvaného typu WORM. Je to vlastně zkratka anglických slov write once, read many. Znamená to, že jednou zapíšete ty soubory, můžete je samozřejmě číst, pracovat s nimi, ale nemůžete ty soubory měnit, nemůžete je šifrovat, nemůžete je mazat. Nemůžete s nimi dělat vlastně nic. A proto právě je to velmi dobrá ochrana před nějakým útokem, speciálně před útokem ransomwareu. Když se podíváme na to, jak taková sdílená složka nebo to vytvoření té sdílené složky vypadá, je důležitý ještě předtím samozřejmě zkontrolovat kompatibilitu, nemusí podporovat tuhletu funkci všechny nás, nicméně, když já vytvářím tu sdílenou složku, tak vidíte, že já můžu tuhletu sdílenou složku šifrovat, to tady již bylo, a mohu ještě ochránit tu sdílenou složku právě tou funkcí write once. Když se podíváme, co mi vlastně nabízí tato možnost, tak vidíte, že já můžu definovat nebo vybrat si mezi podnikovým režimem a režimem dodržování předpisů. Vidíte, že když budu mít podnikový režim, tak tu sdílenou složku jako takovou, nebo svazek, na kterém se ta sdílená složka nachází, nebo font úložiště, na kterém se nachází svazek, kde je ta sdílená složka, která je chráněná právě tím write once, mohou odstranit pouze správci systému. To znamená, správce systému, administrátor DSM může jít a tu sdílenou složku, svazek nebo font úložiště smazat. Nebo pak je tady ještě možnost, který teda je přeložen jako dodržování předpisů, kde teda tu sdílenou složku ani ten svazek, ani ten font úložiště nemůže odstranit nikdo. Já můžu potom povolit nějaký automatický zámek. Myslím si, že běžně používanější bude ten podnikový režim, protože je možné, že po roce, po dvou nebo po nějakém období ta data zarchivujete, dáte je třeba někam pod zem, nebo je budete dál posílat nějakou páskovou mechaniku a budete chtít změnit tu sdílenou složku, vytvořit novou.
Nicméně máte tady právě možnost povolení automatického zámku, kdy teda můžete nastavit nějaké časové období a potom uchování toho zámku a zároveň nějaký stav toho zamknutí. Vidíte, že v rámci toho nastavování jsou všude tyto ikony i. Když si tohleto budete zkoušet na té betě nebo potom už na ostrém systému, tak opět je to děláno tak, abyste všemu jako uživatel nebo správce rozuměli. Když se podíváme na to uchování, tak třeba vidíte, že ta doba uchování může být delší. Je to vyloženě kvůli tomu, že může docházet k opravě svazků, vypnutí systému a podobně. Ten timer neběží v tu dobu. Případně, když se podíváme na ten stav uzamknutí, tak vidíte, že když já dám immutable, tak ty soubory nemůžu změnit ani odstranit, ale když tam bude ten append only, tak nemůžu měnit data v tom souboru, ani je nemůžu odstranit, ale můžu přidávat nová data. Jo, můžu ten soubor, můžu vlastně do tabulky přidávat třeba další řádky a podobně. Tohle to je teda možnost nová v systému DSM, kterou můžete zase více chránit ta svá data před útokem typu ransomware a podobnými, které chrání před zašifrováním těch dat a před tím, abyste o ta data přišli. Takže určitě doporučuji v případě, že máte možnost vyzkoušet DSM 7.2. Aktuálně už je teda to RCčko, release candidate verze, což je těsně před ostrou verzí a následně už teda tohleto vyjde plně na všechny systémy a určitě si přečtěte i další funkce a novinky, které sebou tato nová verze ponese. Tak, to by bylo za mě z praktické ukázky dema a mého povídání všechno. Teď bych předal zpátky slovo Borisovi a potom ještě na konci se budeme věnovat Q&A vašim otázkám z chatu. Tak, ďakujem Pavel pekne za slovo. Ja by som chcel iba ďalej sprejsť v podstate už v tej poslednej časti tohto webináru. To je žrebovanie výhercov C2BK predplatného. Medzi tým, ako si dohovoril posledné tipy, tak ja som už následne vyžreboval a kontaktoval dvoch víťazov, od ktorých máme už aj e-mailové adresy. Čiže ďakujeme pekne všetkým, ktorí sa zúčastnili a my vás následne dvoch výhercov budeme priamo kontaktovať na vaše e-mailové adresy, ktoré ste nám dali. A ešte tu mám pár posledných slajdov a potom prejdeme ešte k pár otázkám, ktoré by sa možno Pavel pokúsil zodpovedať, ktoré neboli zodpovedané v čete. Tak ja prejdem iba k posledným slajdom. Rád by som spomenul náš užitočný taký skvelú databázu, volá sa to znalostná databáza alebo knowledge database v angličtine. Je to rozsiahla a obsiahla databáza rôznych článkov a návodov. Veľa z nich, alebo väčšina z nich je preložená aj do českého jazyka, čiže budete náhodou hľadať nejaké návody, ako spraviť nejakú určitú vec na vašom zariadení, ako nastaviť, tak je to veľmi dobre popísané. Sú tam vysvetlené jednotlivé postupy krok za krokom, kde sa nachádzajú aj screenshoty, čiže je to veľmi dobrý návod. To vám následne zašleme aj link, ktorý bude aj k prezentácii. A ak by ste mali na nás nejaké dotazy konkrétne, tak nás môžete kontaktovať tak, či cez našu webovú adresu, kde vytvoríte vlastne ticket, ktorý príde nám. Môžete tak urobiť cez webovú stránku synology.com a prejdete si do sekcie o nás, ďalej kontaktujte nás a môžete vytvoriť tikety ohľadom produktov alebo nejakých ak máte náhodou nejaké nápady, ktoré čo by ste radi zmenili do budúcna, tak my to aktívne komunikujeme s našim headquarterom, ktorý je na Tajvane, čiže aktívne s nimi komunikujeme a zasielame tieto návrhy. Takže to by bolo asi toľko k mojim slajdom. Potom ešte rád spomeniem naše sociálne médiá. Aktívne, pravidelne postujeme na našom Synology Česko-Slovensko Facebooku. Ďalej, ak by ste sa radi dozvedeli o našich ďalších pripravovaných akciách, našich eventoch a všetkých novinkách, tak taktiež máme vytvorený lokálny
Synology Česko a Slovensko LinkedIn profil, na ktorom pravidelne postujeme. A zároveň v neposlednom rade by som ešte spomenul Synology YouTube kanál pre Českú republiku a Slovensko, kde pravidelne postujeme nové videá, či už sú to produktové videá, rôzne návody a tipy, a taktiež pravidelne updateujeme našu databázu webinárov, ktoré pravidelne uverejňujeme, čiže v priebehu nasledujúcich dní, keď spracujeme tento webinár, tak aj tento webinár si môžete nájsť na našom YouTube kanále, kde taktiež môžete dať aktiváciu zvončeku a môžete dostávať upozornenia vždy, keď uploadujeme nejaké nové video. Takže budeme veľmi radi, ak nás budete sledovať na našich sociálnych sieťach a budete pravidelne informovaní. Ja by som sa chcel z mojej strany poďakovať za vašu účasť a teraz by som ešte rád predal slovo Pavlovi, ktorý sa pokusí možno zodpovedať na pár otázok, ktoré tu padli v čete. Ďakujem pekne a odovzdávam slovo Pavlovi.